milí přátelé knižního banketu, vítám vás u nového videa, který bude možná trošičku jiný, než jste u mě zvyklí. Jasně, bude se tady mluvit o knížkách, ale zatímco tenhle ten kanál jsem zakládala s tím, že videa budou co nejkratší, tak tentokrát se halt musíte smířit s tím, že tohle video bude hodně takový kecací. Ukážu vám něco možná trochu ze svého zázemí, řeknu vám něco málo o sobě, podíváme se na nové knížky a na konci vám řeknu, jak je to s tou soutěží. Vylosujeme si vítěze za červen a povíme si i znova opět, abyste pochopili, co po vás chci, v soutěži na blogu, tedy knižnibanket.com. Sakra, došlo kafe. Ještě jsem nezačala, už mi došlo kafe. No jo. Tak, tohle bude lepší. Aha. Prosím vás, děti, pokud jste nezletilí, řídíte, berete léky, tak tohle nepijte, jo? Neberte si Alenku jako příklad. Každopádně, mám tady kolem sebe teďka strašnou hromadu knížek, kterou vy nemůžete vidět, což je schválně. Včetně dvou balíčků, který jsem ještě ani nevybalila, takže bude i unboxing. A teď si říkám, kudy se do toho pustím, prostě to vezmu tak, jak mi to tady přistálo. A nemůžu začít ničím jiným než Harry Potterem. Takže tady mám Havraspárskou edici Goblet of Fire. Přiznám se, ano, kdo mě zná, tedy nejsem fanouškem Harryho Pottera. Nicméně tyhle ty knížky z nějakého důvodu sbírám a jasně, i když nejsem fanouškem, přesto vím, do které patřím koleje. Tohle to byl poměrně kompulzivní nákup, prostě jsem šla takhle po Václaváku, tam se náhodou objevil Luxor. A takže jsem si tam koupila tady tohle, ale on je to asi, potvrďte mi to, čtvrtý díl. Mám první dva, takže v tom případě mi chybí třetí. No, ale chápete, to jsem tam nemohla nechat. Další knížka patří do kategorie Moje obsese japonskem, takže tady mám Hirošimu. To je to tenoučká knížečka od Ledy, teďka nedávno vyšla v novém vydání. Shodou okolností viděla jsem i dokument o atomových bombách Hirošima a Nagasaki a myslím si, že to bylo na HBO a bylo to fakt strašně silný. Nevím, jestli to stihnu ještě teďka o prázdninách, protože těch knížek, který si fakt teďka akutně chci přečíst, tak mám mraky, ale teďka, když jsem ji znova vybalila z toho papíru, tak ta je teda z Kosmasu v Perlovce, takže jo. Teďka tady vidím knížky, které patří do kategorie relativně poslední nákupy. To, o čem tady teďka mluvím, tak jsou knížky asi tak za měsíc a půl, není to přesně, tohle bych si koupila v červnu. Každopádně začaly prázdniny, takže určitě víte o akci na paperbacky od Hosta. Tady tuhletu sérii, tedy původní Millennium, které rozšířil David Lagercrantz o další tři díly, tak je mám naposlouchané v audioknihách, protože ty audioknihy čte Martin Stránský a je to fakt pecka. Takže z toho důvodu jsem je poslouchala, přesto z nějakého záhadného důvodu je chci mít i tištěný, přestože to není srdcovka, nevím, prostě nějaká obsese. A když už teda byla za těch 189 v akci, tak jsem doplnila sbírku, protože přesně se mi tam bude hodit do té knihovničky. Další z kategorie kompulzivních nákupů, tak tady mám dvě knížky od Haruki Murakamiho, vidíte na nich tady tu akční samolepku, je to teda z Kanzelsbergu. A spisovatel jako povolání, OK, ale každopádně tady se mi stala taková vtipná věc. Jasně, ta knížka stála 89 korun, ovšem, on je to třetí díl a on ten první s tím druhým se nedá sehnat a to ani v antikvariátu. Takže tak, a ne riziko kompulzivních nákupů. A byla jsem taky u nás v Berouně knihkupectví, tam jsem teda scháněla něco jiného, načež jsem si odnesla Brandona Sandersona. Druhý díl od prvního, který jsem nečetla, hamba mi, já vím, nekamenujte mě. Ale to je jedna prostě z těch dalších knih, který vím, že nutně musím přečíst a pořád jsem nepřečetla. Teďka tady mám něco, co rozhodně nepatří do kategorie kompulzivních nákupů. Tuhletu knížku jsem si totiž objednala na Martinusu. Už jsem po ní koukala nějakou dobu, ale kdo jste kdy objednávali z Martinusu, tak víte, že zejména ty slovenské knížky jsou trošku dražší. A tahle ta na mě vyskakovala už nějakou dobu. Je to teda zákulisí samovydávání. Mě nevadí číst slovensky. Radši teda poslouchám slovenské audioknížky. Teďka zrovna poslouchám Ohnivé znamení od Červenáka.
Ale každopádně i tady Michaelu za Marisi přečíst chci a nezbyde mi teda nic jiného, než to udělat slovensky. A je to další z takových těch knížek, co si chci přečíst teďka relativně brzy. Potíž je v tom, že se snažím nečíst víc než jednu naučnou knížku zároveň, aby se mi to moc nemotalo dohromady. A já teď momentálně mám rozečtenou jinou a hned potom se chci pustit do další, takže tahle ta je asi tak třetí nebo čtvrtá v pořadí mých naučných knížek, které mám úmyslu číst, takže uvidíme. Každopádně, jo, vidíte, Martinus, tak. Teďka tady mám jeden takový balíček, který jsem si objednala od hosta. Asi víte, že jasně, musela jsem mít metu, ale protože si nebudu objednávat jednu knížku, že jo, když už tak víc, aby mi to pokrylo to poštovní, tak jsem si objednala Město zázraku, což je tedy třetí díl zase série, kterou jsem nečetla. A Oheň srdce, což je taky třetí díl série, kterou jsem nečetla, ale mám ji tam a přesně se mi tam bude hodit. Takže ano, Pavel Bareš, byla jsem na křtu tady téhleté úžasné knížky, takže ji mám teda podepsanou. A ano, mám i onu pověstnou kačenku, kterou prostě kdo nemá, jako by na tom křtu nebyl. No ale než jsem na ten křest zamířila, tak jsem se zastavovala Jakubectví Fantázia, kde jsem ulovila prokletou věž od Míši Merglové. A právě tuhletu mám taky podepsanou. A je to taková ta knížka, kterou tam ta Míša podepsala pro náhodného čtenáře. A já jsem ji teda podepsanou už koupila, a to i přesto, že si ji od té Míši můžu nechat podepsat třeba na Koniáši, který proběhne 19. září v Městské knihovně v Praze. Jsem jedním ze spolupořadatelů, takže se tam určitě spolu můžeme potkat, kde byste chtěli. A stejně tak s Míšou Merglovou, takže pokud máte svoji prokletou věž, tak si ji tam můžete přijít podepsat. Já si tam možná nechám dopsat něco osobnějšího. A samozřejmě, když mám novou knížku Míši, tak nemůžu nemít novou knížku Kristýny. Ta teda není z Fantázie, ta je opět z Berouna. To je naše nezávislé knihkupectví, knihy knihkupectví od Ty Pavla. A já to tam mám hrozně ráda. V Berouně ještě relativně nedávno byla dvě nezávislá knihkupectví, ještě tu máme Kanzelsberger. Ale právě knihkupectví, co bylo na náměstí, a knihy od Ty Pavla se sloučily do jednoho, takže teď už máme jenom od Ty Pavla. Ale když tam chcete napsat mail, tak píšete na adresu něco jako knihkupectví na náměstí. Prostě patří to jedním a těm stejným lidem a ta paní, která prodávala na náměstí, tak je teďka k vidění i právě u Ty Pavla. To je takový ten podnik, který je vidět, že lidi dělají s láskou, nemají k tomu žádnou episní kampaň na sociálních sítích, nemají pořádně ani web nebo nějakou facebookovou stránku, nějaký Instagram vůbec. Ale prostě je to takové to místo, kam místňáci asi chodí docela dost a jsou hrozně ochotní, když tam nějakou knížku nemají, což je teda poměrně jako aspoň většinová záležitost, tak oni vám ji hrozně rádi seženou. Takže jsem si právě takhle nechala poslat Město v oblacích. Prostě proto, abych podpořila svého knihkupce. Mohla jsem si ji koupit kdekoliv jinde a když na to přijde, možná jsem si ji mohla vyžádat i jako recenzák, ale já prostě nechci si teďka žádat žádný recenzáky. Prostě protože vím, jakým způsobem čtu, nedokázala bych ty závazky splnit, takže prostě si to přečtu až na to. Já budu mít chuť náladu, pořadník, já nevím co, ale jo, mám knížku Kristýny Sněgoňový a pokud taky přijede na Koniáš, tak si ji tam taky nechám podepsat. Tak, zpátky do Prahy. A to shodou okolností byl stejný den jako Harry Potter. Nějak mi to tak vyšlo, šla jsem přes město a zabloudila jsem do nově otevřeného po rekonstrukci knihkupectví Netopy, prostě v Jungmance, speciálka na komiksy, co patří ke krvi. Takže v té době úplná novinka Orange, manga, stále jsem nečetla. Já prostě mangu jenom kupuju, já ji nečtu. Potom takovou veselou historku mám z Green Blood, protože já jsem absolutně si nemohla vzpomenout, jak se ta knížka jmenuje, a šla jsem tam s tím, že hledám mangu. Je to teď docela novinka. Na obálce je takový chlápek s kloboukem a ta knížka je zelená. Takže tak. No, jak jistě víte, neustálými slevovými akcemi nás bombarduje nikdo jiný než Knihy Dobrovský, takže jsem pocítila potřebu přispět i jim. A to
pokračováními příběhu Robokata. Opět je to knížka, tedy druhý a třetí díl série, kterou jsem nečetla. No. Nicméně, ta objednávce za velmi, velmi zvýhodněnou cenu byla detektivka, fantasy, sci-fi, tajemná. No prostě, ta je teda taky od hosta. A podle Goodreads je to absolutně u nás nedoceněný dílo, má to skvělý hodnocení. Ten první díl se už téměř nedá sehnat, tohle je dvojka, ale zároveň ta dvojka má výrazně lepší hodnocení, pokud si správně vybavuju. Stála vyloženě pár korun, jo, k té zbylý objednávce, takže jsem si říkala, hele, jistá dost, ne? Doma. No a dneska jsem taky si udělala radost jedním kompulzivním nákupem, taky v knihách Dobrovský. A to Zloděj dýmu. Je to starší knížka, teda jako starší ve smyslu už z loňska. Mě celou tu dobu fascinuje tady tato úžasná ořízka. Zároveň mě fascinuje to, že většina z lidí, který sleduju, taky dává 4 až 5 hvězdičkový hodnocení. Ale potom tomu dalšímu dílu už se k němu vyjadřují způsobem jako proč to vůbec muselo být. Takže minimálně teda jsem zvědavá na ten první díl a až pak se rozhodnu, jestli půjdu i do toho druhého. Ale prostě jsem dneska měla chuť udělat si radost, takže jsem si prostě koupila Zloděje dýmu, no. Ještě tady mám 2 balíčky a řeknu vám, tady ten od Jana Melvila, ten mi přišel předevčírem. A tady tento druhý, ten je od Kosmasu a ten tady mám už asi týden. A asi chápete, jaký to jsou muka mít doma týden neotevřený balíček, nemoc se podívat dovnitř, ale zároveň jsem ho chtěla otvírat tady s vámi. A zároveň jsem se nedostala k tomu, abych natočila tohle video. Takže si za ta muka vlastně můžu sama. Možná bych vám měla na tomhletom místě trošičku říct o tom, jak já to tady mám s tím natáčením těch videí, konec konců proto tohleto video vůbec jako vzniká, že jo. Bych mohla normálně udělat unboxing a nepárat se s tím, stejně tak budu za chvilku, nevím, teď někdy brzo, když to vyjde, natáčet wrap up za červen. No ale teďka prostě tady máme tohleto kecání, tohleto extra dlouhý video. Já jsem ve své podstatě introvert. Ono to takhle možná nevypadá a lidi, kteří mě znají, nevím, co si o mě myslí, je mi to vlastně jedno. Každopádně, já nemůžu točit videa, když nejsem doma sama. A jak já, tak můj muž máme poměrně nepravidelnou pracovní dobu. Já teda možná teď malinko pravidelnější, než má on. A prostě, když on je doma, tak já to video neudělám. Nevím, proč mám osobní zábrany, vím, že se mi smát nebude, ale možná to znáte taky, pokud něco takového děláte. Jednou se mi stalo, že mi řekl, jdu se na hodinu projít. Já jsem v tu chvíli vystartovala, šla jsem se namalovat, nastavila jsem si tam ten foťák, sedla jsem si k tomu, začala jsem povídat a v tu chvíli on přišel domů. Takže to bylo, prosím tě, já tady natáčím, můžeš jít ještě na půl hodiny ven. Tak jo, no a tak. Takže z toho důvodu končíme muka a jdeme otvírat balíček. Tak jo, rozhodla jsem se, že procesem trhání pásky vás tentokrát zatěžovat nebudu. Takže se rovnou podíváme na balíček. Tohle pryč. Knižní noviny. Tadyhle Atwoodovou mám objednanou z knihovny, takže až na mě vyjde řada v rezervacích, tak tu asi budu mít. A tady už vidíme určitou nápovědu, co by to tak mohlo být. Teď si ty krásné nové knížky nezmasit a nepolít tím červeným vínem. Taková poznámka pod čarou. Tady tenhle ten balíček jsem si pořizovala jako dárek k narozeninám sama sobě, takže ještě jednou všechno nejlepší, Alenko. Doufám, že jsi tu oslavu užila. První knížka Kalangu aneb africká moudrost na každý den. A pokud je vám jméno Obonete S. Ubam povědomé, tak je to tím, že to je autor 7 let v Africe, což je tedy syn české matky a nigerijského otce, který vyrůstal v Čechách, ale v dospělosti se dostal tedy do Nigérie. A teďka teda od něj vyšla druhá tato knížečka, dává docela solidní ukázky z toho na svůj Instagram. Jsou to teda takhle jenom kratičké různé takové věty, motivační citáty, sem tam nějaký obrázek.
prostě taková legrácka. Mě je ten autor hodně sympatický, nevím proč, prostě jsem si tu knížku chtěla koupit, no tak jsem si ji koupila. Mám tady výjimečně jednou na CDčku audioknihu Žít jako single, což jsou tady povídky českých autorů, které načetli známí čeští herci, takže mezi autory najdeme Petru Soukupovou, Miloše Urbana, Emila Hakla, Irenu Hejdovou, Tomáše Baldýnského, další. Načetli Jana Striková, Klára Sedláčková, Oltová, Svatopluk Šuler, Václav Neužil, Apolena Veldová, Aleš Procházka a další. Tohleto CDčko si teda objednala moje máma. Já jsem jí nabízela, jestli nechce Doktory nebo Příběhy o lásce, ale ne, říkala, že jí nejvíc zaujalo single, což moc nechápu proč. Takže jsem ji objednala s tím, že si ho poslechnu taky a pak ji ho teda dám, když ho tak strašně chtěla. A teď to hlavní, kvůli čemu jsem tuhletu objednávku dělala, a to je tedy ani ne tak Borné, jako novinka Finch od Jeffa Vandermeera. Tady knížku Borné jsem si půjčila z knihovny, ale tak nějak jsem došla k tomu, že ji vlastně asi potřebuju, přestože jsem ji zatím nečetla. Protože prostě je tady Finch a ta knížka je tak nádherná, že teda asi začnu Vandermeerovy knížky na férovku sbírat. Já jsem trilogii Jižní zóna, což je tady Anihilace a tak dále, četla takhle v létě před 2 lety. Nějak mi utkvělo jméno Vandermeer, že si musím přečíst něco víc. A pokud jste sledovali, měli jsme v průběhu karantény právě se skupinou lidí z knihovny kolem Koniáše, jsme pořádali takzvaný Koronakon. Respektive pořádali jsme 2 ty koronakony. V rámci toho druhého nám právě vydavatelství Argo zajistilo v úzovkách rozhovor s Jeffem Vandermeerem. Ten rozhovor byl teda předtočený, asi 20-minutové video, najdete ho jak na YouTube, tak teda na Facebooku právě Koniáše. A Jeffa se tam ptala jeho žena Anne na určité věci kolem jeho světu a došli jsme teda k tomu, že tohleto je nová knížka a že zároveň teďka bude vycházet další jeho nová knížka, kde jsou úplně úžasně vymyšlení mágové, celý systém magie a částečně se odehrává v Čechách a Argo to bude vydávat. Já jsem měla to štěstí, já jsem to video vlastně, když to řeknu, viděla mezi prvními, protože jsem ho překládala. Překládali jsme ho do těch titulků a byla to super zábava, strávila jsem tím jeden celý den 20-minutovým videem. A pak ho teda ještě kolega Míla Linz načasovával. A zároveň jsme u vydavatele zjišťovali některé takové drobnosti, detaily, doplňovali nám tam právě to, že ta knižní série nová v češtině opravdu vyjde, takže na to se moc těším. A do té doby chci mít teda tyhle ty 2 knížky přečtené. Co krásný, že? Tohle vypadá trošku jako trify. Koukám na sebe, že za těch 20 minut už jsem docela spocená a to přitom tady tohle studené světlo ani nehřeje. Tady tahle tak štice, prosím vás. Je to skoro na den přesně 13 měsíců, co jsem byla naposled u kadeřnice. Neuvěřitelný. No a poslední balíček je teda z Melvilla. A to jsou naopak knížky, které jsem objednávala už dřív, protože Jan Melville rozjel, řekněme, službu, no to asi není nic převratného, jmenuje se Paper Funding. Jde o to, že připravuje nějakou knížku k vydání a vy, když si ji jakoby předplatíte, tak v okamžiku, kdy je hotová, ta knížka připravená do tisku, tak vám pošlou e-book. Ten e-book máte v cedě a jakmile jsou teda knížky na světě, tak vám potom přijdou ty knížky domů k tomu. Ale vy už ten e-book máte, takže jste mohli už začít číst. Což je pro mě právě případ knížky Navždy plynule. Tu už mám zhruba ze čtvrtiny přečtenou. A je to teda o tom, jak se naučit cizí jazyky a nezapomínat je, což je můj problém, protože pokud mě sledujete nebo případně čtete můj blog, tak tušíte, že se teda pokouším už delší dobu naučit se japonsky. A zároveň mě i fascinuje korejština a tak. Takže jsem doufala, že mi tahle ta knížka přinese nějaký nápad. A v podstatě jo, už se to tam začíná objevovat, to důležitý. A v rámci teda nadšení z toho, že se teďka budu učit děsně moc jazyky, že jo, ehem, a do 40 budu mluvit dalšími 3 minimálně, tak jsem si založila ještě jeden blog, který je teda speciálně o jazycích. Zatím k němu nemám doménu, takže ta adresa je taková divoká, zkusím to nějak vymyslet aspoň přes Bitlink, nechám vám odkaz dole v popisku, kdybyste se chtěli podívat. Píšu tam vesměs o tom, jakým způsobem se učím jazyky, co jsem kde zažila ohledně jazyků. Chci tam právě potom zveřejňovat recenze tady těch jazykových a jiných návodných knížek, takže prostě mám specializovaný nový blog na jazyky. Takže to je jedna. A druhá,
kterou jsem si takhle předplatila, tak je teda Hot, jak uspět v digitálním světě od Filipa Dřímalky. Jo, český autor, hele, tohle, na to jsem hodně zvědavá, navíc ta knížka by teda podle popisu, ano, mám jí teda podepsanou. Viděla jsem na Instagramu fotky toho, že jí teda autor podepisuje právě nám, předplatitelům Paper, no to nebudu skloňovat, takže nám, kteří jsme tady podpořili knížku v tom paper fundingu, tak nám přišla takhle hezky, už podepsaná. A mám teda i e-book, zatím jsem z ní přečetla jenom předmluvu, takže to je ta druhá knížka naučná, kterou mám v pořadí. Jakmile dočtu jazyky, tak se pouštím tady do tohohle toho. A co je znamenek všechno? Je to možný? Mám jich tady vedle sebe málo. Uj, 23. Tak vám ještě ukážu knížku, kterou teď zrovna čtu. Je to taky relativně novinka. Vydavatelství Metafora, který teda patří teďka pod Gradu. Je to thriller, není to detektivka, jak jí tady knihovna hezky dala, je to teda thriller. A to se projevuje zejména tak, že se koukáme do hlavy těm pachatelům, bych tak řekla. Prostě není to jenom čistá linie vyšetřování, ale vidíme i pohled té druhé strany toho cvoka, už jsem teda skoro na konci. Tu knížku jsem si objednala v rezervaci jako novinku v knihovně a je na ní další rezervace, takže ji musím relativně rychle přečíst, abych ji mohla vrátit. Takhle v tuhle chvíli vám můžu říct jednu věc, je to docela ptákovina. Myslím si, že přes 3 hvězdy nepůjdu. Byly tam i místa, kde jsem uvažovala o 2, ale asi tomu ty 3 hvězdičky dám. Každopádně rozhodně to není to nejúžasnější, co jsem za poslední dobu četla. Mám takový podezření, že se ze mě trošičku stává Mirka Spáčilová. Akorát s knížkama. Ve smyslu... Jo, to byla fakt zajímavá knížka 60%. A než vám povím, jak je to teda s tou soutěží, tak se půjdeme podívat na knížky, na moji knihovnu, aspoň kousek. Ono těch knihoven tady doma máme spoustu. Jedná se teda o ten případ, kdy se v jedné domácnosti sešly 2 knihomolové, takže vám nechci zdaleka ukazovat všechno hned a najednou, ale minimálně teda knížky od hosta bychom se mohli podívat. Tak, otvíráme jednu z mnoha knihoven. Tato konkrétně je tedy vyhrazená knížkám z hostu. Máme tady fantasy, máme tady, tohle se nepatří, další fantasy, potom tady máme všechno ostatní jiné, máme tady nějaké thrillery a jejda, hele, co tu máme, Millennium. Takže, takhle si tu uděláme místo. A první z nových knížek, který 6. milénium. Přesně, půjde sem. Tak. To máme. Pavel Bareš. Inu. Naštěstí tady vedle mám Viléma Koupka, který teda taky vychází v paperbacku. Takže se mi to tady nebude úplně strašně moc třískat. Nicméně Meta nám krásně zajede sem. Takhle. A do této poličky nám vlastně tak nějak bude pasovat i tohle. Tady máme totiž ty zahraniční scívka, fantasy a tak dále. Jak vidíte, tu látka taky nemám další díly, protože to je další taková ta série, kdy jsem si pořídila první díl a ten jsem nečetla. Takže pravděpodobně tulákem, respektive jeho pokračování, mi budu docpávat některé z příštích nákupů u hosta. Ne, počkej, zkus to tam dát obráceně. Tak, tohle se přesně stane, když pijete víno při natáčení. Tak. Takže zahraniční něco jako fantasy a sci-fi a vůbec. Teďka tady máme Kate Bormanovou. Ta patří do této série. Smrtná zima, temná tání. Teď koukám, že je mám dokonce obráceně. Protože Smrtná zima je první díl. Takhle. Jak si posuneme kostí čas, ale koukám, že budu muset něco vyndat, už se mi to sem nevejde. Tak. Takže kdo půjde z kola ven? Jimmy Sinová vyjde 3. díl, teďka vyšel nový edičák. Takže asi vyndáme Jimmy Sinovou, protože tady se to stejně bude rozšiřovat. Stejně tak předpokládám, že Samantě Shannon. Jasně, sem totiž ještě pak musí přijít pomerančovník a ten se rozhodně tady do této úzké škýrky nevejde. Teďka teda tady máme Město schodů a Město mečů, takže mezírka, do které nám krásně zapadne Město zázraků. Tak,
Tady třeba je Jacoby a jeho pokračování. A to je za mě hrozná škoda, že nevyšly další díly, ony existují, ale prostě se u nás tak neprodávají, takže chápu, že se to do té češtiny nepřeložilo. Ale prostě je to škoda, protože Jacoby je prostě super. A ještě si podíváme tady kousek níž, tohle to si pak vyřeším, tenhle ten problém. Jedeme teda přes knížky z hosta. Mám tady nějaký knížky z Albatros Media, konkrétně teda teď už neexistující. Plus mám tady Motto a knihu Zlín. To je tady takhle pohromadě z toho důvodu, že tady jsou kriminálky a pak už prostě je to Albatros. No a tady hnedka pod tím jsou zase knížky, co jsou Omega, King Cool a tak. No a právě tady se nám nachází Phobos, což je tady sci-fi edice Dobrovského a mám tady tuhle tu paní. Už vidíte, že mi tady leží kočka na cestách, takže zase musíme se tady něčeho zbavit. A přesně sem máme tady výpadek systému Deníku Novokata. K němu tedy půjdou tyto další dva díly. A tady můžou úplně klidně zůstat až do doby, kdy si je opět nepřečtu. Ovšem jsme se tady jaksi nezbavili problémů s poněkud přečnívající kočkou na cestách. Prostě klasický problémy knihomolů. Golema a Jean v New Yorku. Ta je z levných knih, já jsem ji kdysi četla z knihovny. Je to skvělý, prosím vás, pokud na to někde narazíte a máte rádi takovou netradiční fantasy, tak rozhodně teda Golemu a Jeana. Jo, do toho běžte, to je prostě úžasná věc. Tak, tady mám moji sbírku Dana Browna od různých vydavatelů. No a tak, opět, Domino, hele. No a Domino je tady, protože zase Domino už teď patří k tomuhle, že jo? Tak, to je pro dnešek asi všechno, jedna z mnoha knihoven. Mezitím se mi venku teda totálně setmělo, takže jsem fakt zvědavá, jak tohle video bude vypadat. Takže jsem asi ráda, že jsem si na AliExpressu pořídila tady tenhle ten krásný kulatý světelný zdroj. Takže se vidíme i pod mě. Tak jo, v červnu. V červnu jste u mě mohli získat Nikdy noc. Je úplně nová, úplně nečtená. Proč Nikdy noc? Já jsem si ji koupila loni na Světě knihy. To je takový ten knižní festival, co letos neproběhl. Když jsem potom v říjnu šla na Humbuk, tak jsem měla v úmyslu koupit si to pokračování Boží hrob, podepsaný od autora. Jenomže ta fronta do toho obchůdku, protože jsem samozřejmě neměla ten VIP lístek, tak ta fronta do toho obchůdku měla asi kilometr a já jsem odmítla tam stát a dostala jsem se do něj, až když už jste si vy všichni ostatní ty pro mě zajímavé knížky s podpisem vykoupili. Takže z tohohle důvodu třeba nemám od Mary E. Pearson ten zlodějský tanec podepsaný, ale místo toho jsem si koupila třetí díl té předchozí trilogie, který mám jinak jako e-book, takže mám pouze třetí díl s podpisem, ale chtěla jsem mít knížku s podpisem, taky mám, že jo. No a stejný případ byl i s Nikdy nocí, prostě koupila jsem si znovu Nikdy noc, koupila jsem si ji s podpisem. Takže tuhle tu moji v podstatě první nečtenou Nikdy noc jsem nabídla vám zájemcům. Ten systém byl poměrně jednoduchý. V jarním, řekněme, kole se jednalo o to, že stačilo se na mém webu registrovat. To znamená, půjdete na knižnibanket.com, tam někde nahoře najdete ikonku človíčka, tam si kliknete, zaregistrujete se a tím pádem jste se dostali do slosování. Ovšem, pokud se chcete účastnit soutěže v červenci nebo v srpnu, tam v minulém videu jsem vám povídala o tom, že můžete vyhrát Orinovo dítě a plíseň, anebo Kosti čas a vydořád. Jo, ty mám taky dvakrát, bys minulé video. Takže tam už po vás budu chtít i nějakou akci, chci po vás, abyste mi tam napsali nějaký smysluplný komentář. A od září pravděpodobně budu zase jenom losovat. Uvidíme, jak se nám to rozjede s těmi komentáři, zatím to vypadá, je půlka měsíce, takže zatím to vypadá, že máte opravdu velkou šanci něco vyhrát, těch komentářů tam moc není. No a teďka se podíváme na to, kdo teda ode mě získá Nikdy noc, jo? Tak. Takže mám tady své tradiční krásné osudí, jo, vidíte i tento úžasný kruh, který mě osvětluje, takže to zkusíme vymyslet tak, abychom se viděli. Dokonce jsem i kvůli tomu vyčistila konečně tu obrazovku.
nebo že tohle video bude mít půl hodiny. A já gratuluju Martině. Martina získává Nikdy noc. Minulé kolo, to jsme soutěžili o podepsanou knížku Colleen Hooverové. Vyhrála Eva, jenomže Evě jsem psala mail a Eva se mi neozvala zpátky. Takže pokud se Eva dívá, tak se prosím podívej do, nebo podívejte Evo do svého mailu, do spamu a tak dále. Případně pokud se jmenujete Eva a jste registrovaná na mém webu, tak se mi ozvěte. Určitě to nějak vymyslíme. Protože pokud vás nedoženu, tak na podzim budeme u podepsanou Colleen Hooverovou soutěžit znovu. A to je pro tuto chvíli všechno. Jo, takhle vysoká je hromada knih vedle mě. Jedna ze dvou. Tak jo, děkuji vám, pokud jste to dokoukali až sem. Ještě se půjdeme podívat na přestávku s Morčaty a Králíčky, ale každopádně se na vás budu těšit zase u příštího videa někdy. Ahoj! Čau, takhle ty používáš pilíšek. Jo. Tak předveď něco pro diváky.